známe. Dobrý den lidi, vítáme vás u mojho kolejního challenge, máme jízdenky. No. Je tady nějaký neznámý kámoš. Tobě to funguje, mně to nefungovalo vůbec. A máme tady vlak, takže tohle bude jenom 4minutový challenge, takže to střihneme a nazdárek. Takže lidi, jsem tady zpátky, už jsem tady na vlaku a budeme si kochat přírodou. Ještě tady přijde pan strojvedoucí. Tady máte jízdenku. Děkuju. Vidíte, takhle nám to cvakli. Takže teď to zase střihnu a už se těšte na okolí. Takže lidi, my už vyjíždíme. Je to pomalá jízda. Wow. Koukejte, je to tady úplně suprový. Vidíte, je to kousek od tohohle. Jeden pokoj. Vypadá to, že to tady staví. Je tady úplně všechno. No to je můj strejda, to je nějaký kámoš, který se jmenuje Tomáš. Tam vidíte cyklisty. Wow, koleje. Moc pěkný, moc. Hele, 4 kilometry. Tam vypadá, že bude 5 kilometrů. Wow, pojedeme tunelem, takže obrátíme to zpátky na mě a budeme vám povídat. Wow, konečně, koukejte, další spolupracovníci, čaute, lidi. Wow, jsme v tunelu a je to tady suprový, takže už je tady to světlo, až moc světla. Dobré, takže co budeme dělat? Budeme tady jezdit a je tady nějaký hračky. No, je to tady dobré, musím říct, že jako Poloček a Poloslovak jsem tady nejlepší já. V minulém videu jste viděli, jak se tak nějak asi zavodil na motokárách. Takže to bude taky na YouTube a co jsem chtěla říct, že prostě jsem chtěla říct, že jako nic mě tady nedělá problém. Je to tady fakt suprový, nic se tady nepokazilo, nic vůbec. Jedem docela dlouho. A tahle trať má trvat nějakou půl hodinu, takže já to střihnu a uvidíme se zpátky na zastávce. Čau lidi, jsem tady na nádraží a když jsem se s vámi rozloučil, tak jsme jeli asi tak 2 kilometry, tý vlakový, tady, a potom jsem vyskočil. Potom jsem normálně vyskočil, prostě z toho vlaku. Strejda to potvrdí. Jo. A... Když teďka vydají po koleji, tak nahážu všechno na koleje, pak vlak může vykolejit, může si vagoník se vrátit. Takže je to úplně nebezpečný pro to. Musel jsem to ještě jednou střihnout. Ten pán. Takže fakt, nazdar. Počkej si zapálit. Loučí se s váma. Android 656. Taďa 00. Takže nazdar.